já bych tak umím říct své česky. Vlastně ne, ale jako velmi úplně. I try to teach 16th century France and Italy here in this course. Na této škole jsem učila 16. století Francii a Itálii na této škole. And we will show a dance, it's called Fedelta d'amore. A ukážeme vám tanec, který se jmenuje Fedelta d'amore. And you will see, this is the right order, two gentlemen and one lady in the middle. Tady uvidíte v této trojici, tak jak to má opravdu být, to je dva muži a jedna žena uprostřed. In some groups we switched it because we hadn't enough men, so if you may join us next year, it will be no problem. V ostatních skupinách jsme to trošku prohodili, protože tu nemáme úplně mnoho mužů, ale jestli nás příští rok navštívíte, jistě to budeme spravit. So some people say in historical times that the dance shows our cosmos, like the whole world in the dance, and you see how the world is going from one change to the other, and there will be misorder, and then maybe perfect order after. So I love you, you know it. Někteří tvrdí, že v kosmu se veškeré věci prolínají z jednoho do druhého. A prolínají se z chaosu do pořádku, tak jak to bude probíhat v tomto tanci?